chillier a jak říkám, v této chvíli to začíná být poněkud nepřehledné, nejpozdější. To je citace z jednoho seriálu tohle, ale to je jedno. Přesně tak. Jde o to, že to těžký na těch Arc Objectech a na programování pro Arc Objecty. Není to umět Visual Basic a umět podmínky cykly. Ale vyznat se tady v tohletom šílené struktuře. Proto jsme to tady probírali takhle podrobně. A já když to ukážu potom ve cvičení, tak jsou to v podstatě 4 řádky nebo 5 řádků kódu, který uděláme. Ale já jsem chtěl, aby jsme věděli, proč to tam píšem. Jo? Jo, já to tady mám. Já tu nadimenzuju si svoji proměnou jako I document. To znamená, to je to první rozhraní, ke kterému se dostanu. Pak řeknu, do té proměny mi přiřaď odkaz na můj ArcMap a otevřený dokument. To je tohle. Tečka si dimenzuju další proměnou. MX dokument. Tady je docela dobrý teda tyhle proměny si pojmenovávat furt stejně, protože i ve všech příkladech to najdete takovýmhle způsobem. Jako IMX dokument, to znamená přes jiný rozhraní. A tady říkám, tu novou proměnou, která mi ukazuje na rozhraní IMX dokument, mi svaž se stejným objektem, jako ukazuje ta proměná DOT, spíš to je tady toho rozhraní. A přidat mi to teda do týmu proměnu. Pak mi nadimenzuji proměnou, která je rozhraní IMX, a to, kam mi ukazuje vlastnost mxdocument.focuspad, ta ukazuje na nějaký rozhraní, tak a to rozhraní mi ukazuje na objekt aktivní mapy, tak to mi přiřaď do mapy a v tuto chvíli já můžu třeba vypsat mapový měřítko. Za předpokladu, že jsem si tam nastavil souřadnicový systém, jestli jsem si ho nenastavil, tak mi to zbukne v tuhle chvíli. Protože tam nemám ošetřen žádný výjimky. Jo? Bacha na to, za ty kódy, které tady mám, tak jsou psan bez ošetřování výjimek, takže zase potom si budeme ukazovat na tohle. Případně můžete vypsat jméno té vybrané vrstvy. A to je... Všimněte si, že kdybych tam tohle část kódu neměl, tak tohle pořád můžu udělat. Jo? Tam je to rozvětvené. Takže to je k tomu. Jo, ještě tady máme. Tady se dostáváme k tomu, že si nadefinujeme ještě vrstvu. Jsme na tom obecným rozhraní a bez toho, abychom věděli, jestli jsme na rastru nebo na vektoru nebo na ničem, tak si můžeme vybrat vybranou vrstvu a vypsat jméno. Takže tohleto my bychom měli si vlastně vyzkoušet v rámci toho cvičení, kdy si zkusíme teda tenhle ten jednoduchý kód napsat a rozhýbat si to v tom Visual Studio. A jo, že to je z té přednášky všechno pro tohle chvíli. Jsou dotazy ještě k té přednášce?